Matěj Vocel přemalo chvíli zvládl finále kvalifikace tady na ITF turnaji v Říčanech, když porazil českého krána Ondřeje Krsteva v poměru 6-4, 6-4. Tak Matěj, jak jste viděl to utkání? No tak viděl jsem ho ze své strany dobře zahraný. Z začátku jsem tam měl hodně příležitostí na soupeřu servis. Nevyužil jsem, tak jsme si furt drželi servis do stavu 4-4, tam jsem pak se mi to podařilo prolomit a doservírovat a druhý set jsem chytil hned na 1-0 break a pak jsem se to držel do konce utkání. V čem jste byl podle vás dneska lepší? No já si myslím, že jsem si pomáhal hodně prvním servisem. Vždycky, když byl důležitý stav, tak jsem dal první servis, už to bylo 0-30 v těch posledních dvou gemech a to asi rozhodlo. Vy jste se spolu zatím potkali dvakrát, měli jste to 1-1, ale oba dva zápasy byly na Antuce. V čem ten dnešní byl jiný, nebo jak se projevilo se to nějak? No tak byl, ten zápas byl jiný, že tady to bylo na betonu, předtím to bylo na Antuce a... Zase herně, no. takže to vlastně úplně jiný prostředí, no. Venku Antuka, každý podle mě... Ondra má lepší na Antuce, se mu líb hraje, mně se líb hraje na betonu, takže to úplně jako jiný rozdíly. Překvapil vás něčem soupeř dneska? Ne, tak známe se od mala, od žáků, takže myslím si, že ne. Takže díky a přeji vám hodně štěstí dál. No.